Noc ze 17. na 18. června 2005. Krejčíř uprchl během pětihodinové domovní prohlídky. Když jsme v červnu 2005, několik hodin po útěku krejčíře, dorazili sem k jeho vile, zbylo na místě už jen několik policistů a také krejčířovi bodyguardi. No a nečum ty vole. Tak to asi bude probíhat, no bohužel. Krejčíře jsme následně vypátrali na Seychelech. Tam vydržel zhruba 2 roky, než odjel požádat o azyl v Jižní Africe. Do Čech se určitě vrátit nechci. Já nemám na Čechy dobré vzpomínky. Krejčíř si v Johannesburku pořídil podobnou vilu jako v Černošicích. ČT tam natáčela den předtím, než ho zatkla policie. No, můj syn. No, vrachu. Tehdy se krejčíř dostal do sporu s podsvětím a kvůli obavám o život téměř nevycházel z vily. Ještě v roce 2013 používal tlačítkový telefon, ale začal se zajímat o nové technologie. Já mám jeden takový, ten iPhone 5S. Krejčíř byl nakonec odsouzený k 35 letům vězení za únos a mučení. Už několik let sám žádá o vydání do Česka. After this experience, what's happening me with this conspiracy, I was even thinking of to agree, you know, to be extradited eventually back to Czech Republic. Já bych návrat pana Krejčíře do České republiky pokládal za velké bezpečnostní riziko. Mezitím kvůli českým kauzám přišel v exekuci o vilu, kterou nakonec ve schátralém stavu koupila v dražbě nová majitelka. Ta ji nechala opravit. České soudy odsoudily Krejčíře k 15 letům vězení za přípravu vraždy a podvod na Čepro. Tohoto jednání se dopustil obžalovaný Krejčíř jako člen organizované zločinecké skupiny. Já s těma kauzama nepřestanu, až to dotáhnu třeba do toho Štrasburku. Každou jednotlivou tu kauzu. Pokud by se Radovan Krejčíř někdy vrátil do Česka, má podle zákona nárok na to, aby se opakovaly všechny soudní procesy, kde byl souzený jako uprchlý. Jiří Hynek, Česká televize.